Tak, tady Starojda, vítám u pondělního videa. Musel jsem se trošku nakopnout takovou muzikou, solidní. Hele, po víkendu nic nebylo, já už ty víkendy dělám takový volný, takže za to se omlouvám, ale prostě je to tak. Tím pádem jsem se těšil, že to zase něco budu moc natočit, jedu zase bez poznámek, to je možná můj jaký nový styl nějaký, abych řídil bezpečněji určitě. A dneska by to měl být zase takový kartolk, mám 3 témata připravený, takže abych moc nezdržoval, tak jdu rovnou na to a zkusím to fakt vzít stručně, protože stejně o tom zase tolik toho nevím, jako vždycky, že jo. Nečetl jsem spis, když ukradu mrzotovou hlášku. Takže 3 témata, jak to jenom postupně? Začnu tím koncem džihádu asi, to je takový vážnější téma. Pak se zmíním o tom Drahošovi, Gumákovi a něco o dalších prezidentských kandidátech. A třetí jsem si říkal, protože jsme se o tom bavili s ženou, jak je to me too, prostě o těch zneužívaných ženských a tak. Tak nějaký takový názor na to, jo? Kontroverzní? Uvidíme. Tak jdem na to. Hele, konec žáru. Je to tady. Když si vzpomeneme na moje starší videa, samozřejmě jsem s tím nepřišel já s touhle myšlenkou, jo. Ale prostě ten džihad islamistický je prostě nějaký nejradikálnější výklad toho islámu, včetně Islámského státu a tak. A to není jediný prostě výklad, to je jak prostě ty konvičkovské tyhleti říkají, že prostě islám má jenom jeden výklad, že se nedá vykládat. Tak to říkají ty lidi, co odmítají islám, ale samotný muslimové to říkají, dítě muslimů je prostě hodně, jsem chtěl říct prostý slovo, no to je jedno. A jsou různě umírněný a tak. Jo, takže prostě ty výklady jsou různý a ten žád je prostě ten radikální, který prostě fungoval samozřejmě ve středověku hodně, takovýhle způsob, kde to frčeli všichni křesťani. A teďka se zase objevilo prostě v polovině 20. let, se to zase vyjevilo jako taková doktrína, která měla prostě pozvednout asi ten islám jako hvězdám nebo něco takového. Což se děje minimálně těm atentátníkům. No a já jsem právě mluvil o tom, že aby ten džihad prostě skončil, aby ten islám nebyl tak radikální, tak jde o to, aby se ten islám změnil sám, aby sám ty muslimové ve většině přijali prostě tu umírněnou civilizovanou verzi. Jo, stejně jako se civilizovalo, já nevím, právě to křesťanství třeba, který bylo taky barbarštější, a židovství a tak. No a to se právě teď děje v Saudské Arábii, kteráž to je považovaná ne za kolíbku, ale za jakoby největšího opatrovníka tohohle radikálního islamismu. Tak byla považována za tohle, protože tam si prostě ty radikální klerikové vymohli to, že to bude oficiální náboženství a ty vládcové, ty princové prostě, aby měli klid na svoji vládu, tak jim to dovolili. Ale teď je tam velmi aktivní korunní princ, jehož jméno jsem si ani nesnažil zapamatovat, i kdybych si ho napsal. Takže tady máte fotku i s jménem. Tak to je typek, možná jste o něm slyšeli, protože povolil, aby ženský mohli jezdit v autech, jo, sice musí být celým tom hijabu, nebo co, ale může jezdit v autě a i další věci jim chtějí povolit, prostě rozvolnit tohleto. A už nedávno prohlásil, že u nich končí ta doktrína toho radikálního islámu, jo, na nějakým, byl to nějaký jako proslov někde, jo, jako ne, asi to není ještě úplně v nějakých zákonech a to si musí ta společnost na to zvyknout a třeba ho někdo zavraždí nebo něco a zase se sype celý, jo. Ale o tom ještě budu mluvit. Ale že vyhlásil konec tohohle podpory, tohohle radikalismu a že chtějí razit právě ten umírněnější a modernější jako islám. Samozřejmě asi to bude to furt islám prostě, jo. Furt to bude prostě ty ženský tam mají jinou roli a tohleto, tamhleto, jako s náma se to moc jako neladí. Ale prostě, že to tam chce ukončit. No a co se děje teď aktuálně, tak založil nějakou komisi protikorupční a udělal totální razy prostě i v nejvyšších patrech prostě politiky. Dalších jako x těch královských princů, protože mnohých tam je asi hodně, že jo, třeba 100, prostě, že jak má harémy prostě a spoustu dětí. Tak nechal pozatýkat prostě ministry i další tyhle korunní prince prostě za korupce a tak. Což jde trošku i na vlně nějakých jako opravdu zjištění, které opravdu byly. Ale stejně se to vykládá, je to úplně jasný, že se prostě zbavuje i svých mocenských nepřátel, jo. Dostal teď pod palec jak armádu, tak národní gardu, tam mají 2 armády. Takže prostě má fakt silnou váhu a právě proto, že se proměňuje tahle ta Saudská Arábie takhle radikálně a rychle, tak to je prostě podle mě úplně super zpráva v tomhle ohledu, jo. Samozřejmě nic není růžový a může vzniknout 1000 dalších problémů, vznikne vákuum prostě potom radikalismu a bude zase třeba někde jinde, ale podle mě to je prostě krok tím správným směrem. Tak jo, takže sledujme to dál.
Stojíme na tom, zase na semaforu, 44 sekund. Či. Takže jdeme na druhý téma. Já dneska to video je kolmý na třikrát, jo, teplák rychle. Jo, protože Drahoš se Žihádem souvisí. Trošičku, jo, udělám si takový mustek, protože jsem viděl jedno s ním video teďka, jsem si pouštěl. A tam mluvil o tom, jak musíme být bezpečná země a tak. Jo, takže i vůči zahraničí, takže myslel vůči uprchlíkům a hrát na tuhle notu. No. A prostě, čím začnu? Tím jeho tweetem slavným teďka. Teďka vypustil takový tweet, kde vyhlásil kandidaturu ten, že jo, to Polárek. A on vypustil tenhle ten tweet, že jakoby už je dost těchto comebacků a tak. A líbilo se mi komentář od Pavla Stigura Nováka, jo, že asi má jako alarm, že má hnědo v kalhotech nebo něco takového v spotkách. Jako ne, klidně může to takhle psát, ale prostě jak si strašně věří, jo. A to mě prostě úplně trošičku, ne úplně, trošičku mě to irituje. Jak si strašně věří, protože už tady takovýhle jeden kandidát byl před 4 rokama, že jo, nebo před 5. Jak často je prezident vlastně teďka, asi 5, no to je jedno, to vystřídu. Protože už takový kandidát tady byl, samozřejmě Fischer, ten jiný Fischer, ten statistik, který taky si strašně věřil a prostě byl to favorit, tak jako je teda už teď favorit, a pak totálně schořel jak papír. A vyčmají mu to Schwarzenberg, protože měl jako dobrou kampaň tu finální, že jo, taky nastoupilo toho později. A teda už na mě působí úplně stejně, jo, podporu ho mě vadí jako podporu média, jo, já mám rád aktuálně CZ. A prostě jak byly teďka ty feedy prostě z těch voleb, jako co se dělo po volbách, tak vždycky tam pak dávali jako komentáře toho Drahoše, že prezidentský kandidát si tohle myslí o sestavování vlády a tak. A přitom těch prezidentských kandidátů je víc, i kdyby to nebyl jen ten můj oblíbený. Ale je prostě i další, ale furt tenhle téna. Teď mě naštval Farskej, jakoby, že Starostové, nebo on, že prostě podporou Drahoše. Že prostě to je jediný nějaký prozápadní kandidát nebo něco takového, což je plná kravina, že jo, když, nebo se zkušenostma nebo tak, protože třeba právě Fischer, že jo, ten Fischer, tak ten má úplně podobné zkušenosti. Jo, jak mu prostě takhle všichni věřej, ale jakoby zas mu nezazdívám, že tu kampaň jakoby dělá dobře a má nějaký kredit a to jakoby jo. Ale prostě já, instinkt mě radí, že to nedopadne dobře pro něj, měl by se dát pozor. Ale jo, tak třeba, když se dostane do druhého kola proti Zemanovi, tak ho stejně budou všichni volit, takže jakoby to, by to měl jistý, nebo to strašně o to první kolo jde, no. Takže mu může hrát do karet to, že těch kandidátů je hodně, ale to se uvidí ještě. A já jsem si říkal, tak já jsem na něj možná moc kritický, já jsem viděl jeden rozhovor v DVTV a už ho mám za gumáka a tak. Tak si říkám, tak si podívám na nějaký jeho další video, tak jsem si pustil toho, o kterém jsem mluvil někde. Video, kde jako mluvil o tom, že nazbírá těch 147 hlasů, tisíc. A tyhle, on tam mluvil úplně jak tyhle školák, který jakoby má jenom naučený, co má jako říct. Proč kandiduje? Jo, když někde v jiném videu odpovídal na otázky, tak to bylo jakoby lepší, ale teďka, když jako chtěl říct nějaký takovýhle jakoby proslov, tak já nevím, třeba se špatně vyspal, je to zase jedno video, jo, ale prostě to tam vtipně někdo dal koment pod tím, ten tady máte, že prostě tenhle člověk by neměl mluvit, protože mu to snižuje kredit. Kdo ví, jak to bylo, no, ale gumák Drahoš, jako fakt se mi tohle jako nelíbí a uvidíme, jak to dopadne celý, jo. Tak jdeme na tu třetí věc, ať to je dneska rychlovka. MeToo. Teď jsou ty aféry, já jsem se o tom právě bavil s ženou, protože ona jak nesleduje vůbec nic, tak jsem mi o tom říkal, že Kevin Spacey, že je teplej a že Dustin Hoffman byl obviněný z ničeho a že se teďka vyrojily tyhle ty všechny obvinění těch žen, ale i třeba 20 let zpátky, nebo i chlapců. Tak jsme se o tom tak bavili a já jsem jí prezentoval taky ty dva názory právě, o čem chci mluvit, jo. Že kromě toho, že samozřejmě je to prostě jasný, že ty sexuální zločiny, že to je, nebo tyhle ty obtěžování a i ty drsný, ty méně drsný, že to je prostě špatně, to si myslím já taky, ale je tam prostě i ta druhá stránka, že jsou ty komentáře, které to jakoby obhajujou, jo, jednou z toho mačistického pohledu, že prostě jo, takhle to prostě hold funguje a ty chlapi jsou nějakým způsobem nadřezený, jo, tak tohle nevím asi ani jak obhajit. Kdybych v nějakým debatním kroužku na vysoké škole měl obhajovat tenhle postoj, tak to bych asi nedokázal vůbec. Jo, ale takových lidí je spoustu, i třeba ten Trump a tak. A pak je ten druhý sofistikovanější, že právě to bylo před těma x lety, 20 a tehdy ta doba prostě byla jakoby jiná. Že tehdy to bylo normální, proto to teďka takhle frčí, protože ty ženský se emancipovaly natolik a že už se teď emancipují další menšiny a prostě tyhle ty další prostě skupiny a jsme víc všichni emancipovaní,
tak se začínají objevovat tyhle ty a najednou to chytlo tu správnou atmosféru. Takže jakoby je ta obhajoba, že dřív ta atmosféra byla jiná, takže to jakoby nevadilo, že s tím jakoby všichni asi počítali nebo něco takového. No. A tohle už je zajímavější argument, protože jo, ale stejně já ho prostě odmítám, jo, protože to, že ta společnost donutí ty ženský nějak se chovat, tak to, a přitom to jakoby ponižuje nějakou prostě tu jejich úplně důstojnost a tak, tak to prostě nebude správně nikdy. To jako kdybychom obhajovali otroctví prostě teďka tím, že jako teď je jiná doba, tak už to vidíme jinak, ale tehdy to jako bylo v pohodě, protože tehdy se to takhle jako dělalo, tak je otroctví v pohodě v té době bylo, ale měli jsme to odsuzovat. Ne, prostě dělali se tehdy chyby, to jako byl v pohodě, tehdy byl třeba i holokaust asi, nebo já nevím co. Jo, to taky byste takhle nikdy neřekli. Jo. Takže kvůli z tohoto důvodu já to odmítám, no. A mně se to, víš, já se dlouho připravuju už na nějaký video o ženské, chci natočit, no. To můj názor a tak. Ale to musí být na to slina. Ale prostě, mně se právě nelíbí tohleto, jak ta společnost nějakým způsobem diktuje to, jak se mají chovat chlapí ženský. Ale tady se to projeví v těch ženských. Nebo diktovat. Prostě takhle to mezi námi funguje. Prostě ta lidská společnost je postavená na těch vztazích, jo, a na těch jakoby primálních takových jako zvířecích prostě a i těch sexuálních takovýchhle jakoby pnutích a tak. A to má nějaký prostě dopady, no. Ale když to pak ty ženský nutí se prostě nějak chovat a oni se prostě tomu podřizují a ještě si myslí, že to je jakoby nějakým způsobem jejich právo, jako, nebo že chtějí vypadat takhle sexy, chtějí se prsit a tak, tak mě to prostě dráždí, no, mě to přijde jako správný. No. Takže rozhodně tímhle způsobem odmítám ten argument, že jakoby to tehdy bylo někdy, jakoby dřív. A hlavně, co je taky drsný na tom, jo, že si člověk může říct, že jakoby jo, tak něco se někde stalo, ale ono se to fakt děje jakoby dost jako drsně. Když teda zmíním, já nebudu do detailu, ale když jsem se o tom bavil právě s ženou, jo, tak ona prostě mluvila o tom, že ona sama třikrát zažila prostě nějaký uchyláky, že potkala, že prostě někdo prostě si ho honil v tramvaji nebo tak, jo. A jenom takovýhle jako neškodný věci vlastně, jo. Pak když o tom je třeba v Respektu, kde nějaká ženská, tak on musela utíkat před nějakým, že jí chtěl prostě znásilnit a tak. Jo, tak jenom když prostě její obyčejný holce se stane prostě takovýhleho něco relativně často, tak i ty vážnější případy se pak prostě stávají s nějakou jakoby pravděpodobností, jo. A fakt to není prostě, fakt to není dobrý a rozhodně by se týhle kampaní neměl nikdo neměl moc smát, no. Jako je fakt, je divný, že to jakoby podráží nohy těm všem hercům a slavným lidem a tak. Ale tak ženský zase chlapi teda, když si vzpomněl jsem to Spaceyho, jo. A House of Cards, že se nebude dál točit, mě to je jedno, já jsem se na to nekoukal, viděl jsem jednu sérii a byla dobrá, ale že mě se to nelíbilo, jak jsme se na to přestali koukat, tak je. Jo, takže to je jakoby škoda, ale jakoby, když se kácí les, tak lítají třísky, no. Hele, tak to byl můj kartonk pondělní. Takový jakoby pro vás, pro mý diváky, protože sice dám klíčový slova do titulku, ale když to jsou takovýhle myšmaš téma, tak to se s tím nedá moc pracovat. Napište mi do komentu jako vždy, co si o těch věcech myslíte třeba. Asi není, co mě zajímá. Džihad, no dobře, to zase ten Drahoš, jo, to, no to je, no, napište si, co myslíte, hoďte like, pokud se vám to líbilo a doufejte, že budu mít náladu točit často videa, teď je to takový jako trochu složitější, o tom víkendu prostě jsem pak chtěl si oddechnout a zapařit ty Heroes of the Storm hraju teďka. A ještě bych měl zmínit nějaký komentář, jo, jak jsem vždycky říkal, ale já si teď žádný nespomenu, ale tady jsem dával nějaký komenty z Facebooku a tak, tak to stačí. Tak jo, nebudu to prodlužovat, mějte se, mějte klidný pracovní týden i v tomhle hnusném počasí a uvidíme se u dalšího videa. Čau.